Kyrgyzstán je oblíbeným cílem horolezců, kteří už mají hodně za sebou. Severná zvězda, Priut. Pabieda. Pabiedila. A jak by se to vnímala, to tvoje barevná voxeroxovaná? Asi ve výšce 2800 metrů. Tady se ještě pořád pase. Druhý den jsme stavali na pláži u vodopádu. Tento den byl významný tím, že náš zelený stan vyhrál 14 korun v mariáši nad žlutým stanem. Budíček! Výstup na ledník ve výšce asi 4000 metrů. Má vrcholovka, má velká sedlovka. Pořádně. Ještě trošku do hloubky a dozadu. A dole 3000 metrů níž je Biškek. Sedlem vpravo a vlevo ledovce, kde bývaly za sovětských do planovky. Ale teď tam není vidět nic. No a tak vypadá dnes zimní středisko Ala Arča, zbytky základů lanovek a zbytky ledovce taky. Sedlo Ala Arča 3915 a na jihu to vypadá docela líp. Ty jdeš proti proudu, zase nahoru. Eleho! Studí mě nohy! Náš tábor číslo 5 cestou na Utítelia pod vodopádem a vedle hučící řeky. Tak jsme u chaty Aksaj ve výšce asi 3400 metrů. Blizzard se blíží do sedla Bajčičej. Mátnout. Ano, předpisový alpský skok. To bylo ono. Tak stavba plošiny na stany. Trošku snížení. Po dvou nočních bouškách, kdy padaly centimetrové kroupy, se udělalo nádherný dopoledne. A půjdeme na výlet na Bajčičáka. Na tohle sedla. Cesta přes sedlo Bajčičiky. Tak a jsme na vrcholu Bajčičiky. Čančanský Semjunov 4900. Druhá strana Učitel, taky 4500 metrů. Bajčičiky má takový krásný ostroh nad údolím. Chůze po boční moréně, která je plně ostrá, jak kdyby nahrnuli lidi. Tohle to v Německu ještě neviděli. Biškek
Rusku je velký pokrok. Běžně tady jezdí takovýma autama. Třeba i na cirkusu. A Radek si fotí velkého Kyrgyze. Nakoupili jsme v Ožbazár a čekáme na naši maršrutku. A toto je krásný chlápek. Nejdůležitější je nechat aspoň kousek červeného kolem kurky. To je zásada zdejšího jídla. My Češi si tu ale nic nekupujeme a jíme, jak jsme zvyklí, chleba se salámem. První zranění. A pak. Tady už to není jenom žula, tak tady i občas něco roste. Tak se nám nakonec tímto autobusíkem podařilo dojet do Narinu. A toto jsou kalné vody řeky Narin, nám dobře známé. Později se to jmenuje Amudarya, anebo Sirdarya, to nevím. K čínským hranicím. Tady rozsáhlé pastviny. Čtvrtý zbytov na jednu vesnici. Ta asfaltka je původně vojenské letiště. Jsme na nebo před čínskými hranicemi. Спасибо. Дружба. Дружба народу. Это шура самопальная, это чисто киргизская. Pohled na hraniční přechod Rugát skrz škvíru záchodu. Šrot, z kterého budou komputery přehýždí čínské hranice. No a po 12 hodině začnou přijíždět i z čínské strany. No a tady.